Takže nacházíme se ve vesnici Tlesky, nebo také Tlestky, a díváme se tady na venkovní val tvrze, která zde stávala. Je to tvrz typu Moté, což je vlastně uměle vytvořený pahorek, ten je tamhle uprostředka a na něm většinou věžovitá stavba s podsebitím. Pochází to z Francie, tenhle ten styl stavby tvrzí a opevněných míst. Tady ta tvrz je z přelomu 13. a 14. století a byl zde učiněn jeden poměrně zajímavý nález, na ten se potom podíváme na ceduli dole. Jednalo se vlastně o takové vyloženě jednoduché stavby, které sestávaly skutečně z jedné budovy, když to takhle řeknu. Tady je krásně vidět tedy členění té stavby. Jsou tady velice hezky vidět příčky, to znamená, že ta hlavní stavba, na které teďka stojíme, byla tady podle takového optického náhledu rozdělena na křížem na čtyři prostory vlastně vnitřní. Ta spodní část byla samozřejmě zděná a navrch potom byla dřevěná nástavba s tím podsebitím, které zajišťovalo tu obranu vlastně té tvrze. Moté je uměle navršený pahorek ze suti a z různých materiálů, které byly dostupné. Tady v jedné sondě, která tady asi proběhla, vidíme krásně ještě pozůstatky nějakého kvádříkového zdiva. No a potom vlastně ten pahorek byl obklopen nikoli příkopem, ale naopak valem, takže vlastně ten příkop vznikl během té stavby nebo během té úpravy toho terénu, takhle bych to nazval, aby to bylo srozumitelné. No a tenhle ten relikt té tvrze je skutečně velice krásně dochovaný. Nachází se přímo u silnice, takže kdo má zájem a má špatné nohy, když to takhle řeknu, tak tady skutečně nemusí nikam vyrážet. Tady pouze vystoupí z auta a už je u této památky. Tady se právě na tom valu. No, tadyhle jsou nějaké kovové nálezy tady z tvrze. Tady to vypadá jako nějaký hrot kopí. A tady to je ten tleský poklad, což byla vlastně taková keramický džbán. Uvnitř byly kroužky skleněné o průměru 1,7 cm a větší počet kroužků byl zhotoven z neprůhledného skla a z výroba také vyrobena nádoba, již fragmenty se nalezly spolu s kroužky uvnitř tohoto keramického džbánku. Tady máme plán toho tvrziště nahoře a tady vlastně máme rekonstrukci tvrzí typu Moté. Tady ta se nachází v historickém parku v německém Bernau. A tady je další rekonstrukce, která vlastně nám navozuje podobu této tvrze v těch Tleskách.